Myslím si, že to je asi dobrý, ne, pro takovou legendu, když dostane šanci dohrát tu kariéru v klubu, kde se nejvíc proslavil, kde má to srdce, protože ne všem se to povedlo. Já jsem včera měl ve studiu Horsta Siegla, tak tomu se to nepovedlo, že aby zakončil kariéru třeba ve Spartě, ale jsou i v zahraničí hvězdy, jako je Casillas nebo John Terry třeba, Lampard, který nemohli tu kariéru dohrát v těch svých klubech. Je to asi o dobrém nastavení s trenérem, ne? Protože aby to zároveň byl ten hráč ještě platný na hřišti, že jo? Protože stárne už přeci jenom není v tom svým nejlepším rozpoložení fotbalovým. Já to máte stejně, já se pamatuju tenkrát, bohužel Jirka Novotný taky nekončil ve Spartě, ale třeba šel do Rubinu Kazaň, když oni postoupili do té ruské Premier League a takováhle osobnost, takhle zkušený hráč tam přímo zapadne, jo? To je, jak se říká, jako hrnec na, že jo. Jasně. A řekni to a uděláme ti čas. Jo, já nevím, jestli to slovo. A neznám úkoly. No a ten Barry, když přijde tam domů, že jo, a kde dneska ta oblast, ta žije tím fotbalem, tak je to perfektní. On zkrátka jde příkladem těm ostatním klukům a stmelí je. Bylo to vidět, jako všichni pracovali na více než 100% na tom hřišti. Ty jsi taky vrátil do Slávie na závěr kariéry. Jak složitý to pro tebe bylo, aby jsi tu svoji pozici našel a obhájil u trenéra, že jsi tam měl Karla Jarolíma, ne? No, to bylo těžký, jako, ale no. Ještě k tomu Barry, já jsem s Barrym mluvil ke konci minulého ročníku. A říká mi, že bude končit, že už jako do toho Liberce a tohle toho, že už to má dostalo dojíždění a jako líbilo se mu tam, ale prostě už to dojíždění se mu nechtělo, ale potom prostě, když věděl, že je tam možnost, že by zase ještě mohl do toho Baníku, no tak to prostě si to rozmyslel a kvůli tomu Baníku to udělal, takže Baník měl zájem, on měl zájem a dopadlo to a je dobře, protože si myslím, že prostě Baník a Baroš prostě k sobě patří. No tak jako Slávia a Šmicer taky k sobě patří, tak se mi z toho nevykrucuje, řekni mi, jak jsi to měl tam složitý. Já jsem to neměl složitý, protože s Karlem jsem ještě hrával. Já si pamatuju, že jsem začínal ve Slávii, tak jsem s Karlem hrál, takže jsme si jako tykali. Samozřejmě to mi moc nepomohlo úplně, že bych měl jistý místo, ale já jsem se cítil dobře, tam to šlo jenom o tom, jak budu zdravý, protože Karel se bál, abych moc nemarodil, což jsem nakonec marodil. Ale protekce to byla taková. Ale ne, tak on věděl, že když budu zdravý, že mu pomůžu, takže na mě byl dobrý. No, nemám rád, mě porazil v tenise levou rukou. On samozřejmě náročný je jako trenér. Jakož to pravák, jo? Ne, on hraje dobře, hrozně. On hraje levou, že jo? Jo, já myslím, že hraje pravou a porazil tě levou. Ne, porazil levou. Ale to bylo pod pásovka. Karel byl náročný trenér, ale když potom věděl, že se chováš tak, jak máš, tak se s ním dalo vyjít. Jako.